Dobrý den, jmenuji se Eliška Popláková, je mi 19 let a toto je moje motivační video na obor inovativní podnikání, kam se letos hlásím. V krátkosti vám povím něco o mně, abyste si mohli udělat představu, co mě na oboru láká a čím bych do něj mohla přispět. Jak bych se tedy popsala a jaká jsem? No, většinou hodně slyšet. Mám asi 50 druhů smíchu a postupně jsem se naučila smát skoro všemu, protože větší i menší faily se prostě stávají. Prvice se dokážu hodně nadchnout, když už něco dělám, tak pořádně. Jo, jsem perfekcionista a taky systematik a občas mám od sebe i lidí kolem příliš vysoká očekávání, takže pak třeba měsíc přicházím dýmečku. Mimo to jsem ale také milovník rostlin, rtěnek, knih z antikvariátů a práce. Vyrostla jsem prakticky na vesnici, když jsem byla s prací v kontaktu odmala. Proto nikoho nepřekvapily moje dvě brigády, ve kterých se projevila moje spolehlivost a zodpovědnost. Když teda bez diáře, to ani ránu. Hned v 15 jsem nastoupila do McDonald's, když jsem 3,5 roku pracovala nejen se zákazníky, ale i s lidmi v týmu a hlavně sama se sebou. No a loni v září jsem před sebe postavila novou výzvu, když jsem se rozhodla pro změnu a přešla do studentské kavárny Kafedu. Poměrně brzy jsem přestala dostávat peníze od rodičů a tak jsem se začala rozhodovat, na čem ušetřit a co se naopak dopřát. No a já díky vlastním penězům začala cestovat. V březnu na téměř prázdnou Malorku, v srpnu zase mezi místní do Vietnamu a tak dále. Ale pro mě bylo nejvíc zásadní 8leté gymnázium, které právě dokončuji. Se spolužáky jsme se každodenně učili vzájemné komunikaci a toleranci. Máme spolu obrovské množství zážitků, objevovali jsme nejlepší podniky na jídlo, pražská divadla, hospody nebo třeba sekáče a později se naučili určovat si priority a balancovat čas na přátele, koníčky i sebe samotné. No a to jsem já ve 2 minutách, tak doufám, že se vidíme při druhém kole.